Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa. Dneska vám ukážu, jak si můžete nainstalovat svět draků. Nejjednodušší návod, jednodušší už prostě na to nemůže být. Tak, jako první potřebujete jít na ty stránky. První si stáhnete Technic pro Vares. Vyberete si buď 32 nebo 64 bitovou verzi. Kolika bitovou verzi zjistíte tady. Já mám třeba 64, tak si vezmu 64 bitů. Tak tohoto můžu dát pryč. Tohoto můžu dát taky pryč a půjdete sem na ten svět draků download. Tak, ten si kliknete tady, nainstalujte si tento modpack. Tady skopírujete ten odkaz. Tak, a teď co vám zbývá je pustit si ten Technic Launcher. Já si se zadám svý jméno. Přihlásím se, jinak tohleto je Technic pro varezáky, takže bude fungovat úplně všem. Kliknete sem vpravo na modpacky a vložíte tam ten odkaz, který jsem vám dal. Tady dáte nainstalovat, hra se vám nainstaluje, chvilku to bude trvat, je to hodně ovlivněný vaší rychlostí internetu, musí se stáhnout jednoduše řečeno všechny ty módy, který obsahuje ten balíček. Je dost možný, že tam některé módy budou chybět, to co třeba má teď gamer s mentem, ale řekněme, že to tam vždycky přidají, takže by měl přijít nějaký update. Tak, jakmile se vám mod stáhne, proběhne tam nějaká kontrola, nějaká instalace těch modpacků a stačí ještě jenom chvíličku počkat a za chvilku budete mít svět draků ve vašem Minecraftu. Pokud byste teda ještě měli přání, napadlo mě, že bych na to ještě mohl udělat nějaký Minecraftí server, což je každopádně na vás, pokud byste chtěli hrát s kamarádem, tak bych mohl natočit nějaký tutoriál, ale pouze, když tohle video přesáhne 100 lajků. Za 100 lajků natočím video, jak si z tohohle toho modpacku udělat multiplayer. Tak, modpack máme nainstalovaný a už stačí dát jenom hrát. Teď to semele všechny modpacky dohromady a můžete normálně hrát. Tak, tohleto je pro tohleto video všechno, já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, můžete zanechat like, odběr, určitě sdílejte video dál, strašně mi to pomůže, doporučte mě svým kamarádům a se s vámi pro dnešek loučím. Mějte se hezky a ahoj. Locked onto the phone.